Šel jsi třeba do nějakého zápasu, že jsi věděl, že tam k něčemu dojde, že máš proti sobě nějakého jako nenáviděného soupeře? Tak moje taková útočná hra byla vždycky z obrany, takže já jsem je chtěl spíš vyprovokovat k tomu, aby oni se takhle chovali. A co nejvíc funguje z těch provokací? Hrát dobře. Jo? No jasně, a z těch jako nefotbalových? Romčo, nikdy si neřek nic, jako třeba o mamince, o přítelek. No ne, to víš, že jsem řekl, to nebudu říkat, že ne, ale říkám, zase jsou to emoce prostě. A pokud tyhle ty dva hráči se dva roky nebo rok zpátky milujou a teďka si to tam nandají, já proti tomu nic nemám samozřejmě. Oni proti tomu bojují každý den, aby se takhle nechovali, ale prostě se to stát může. Jsou to emoce, velký emoce prostě. A navíc to nejsou jiný lidi než Meric plus dva roky. Jasně. Někde byli v kabině, ale furt něco, že jo, tak to je takový. Ten Zidane prostě, to je úplně, ten řekne něco o mamince a Zidanovi je jedno, co to je za zápas, prostě udělá hlavičku. Prostě. Ale já nevím, nejsou to jiný lidi než my, ale Jirko, napadlo tě někdy, když třeba ses dostal do nějakého názorového střetu s někým, použít jako urážku jeho matky třeba? Ty, tu maminku bych do toho jako... Právě. Ale to je on nemyslel tvojí. To je v cizině. No? To je jako je v cizině. Právě, že to je v cizině. To my ne, to my Češi neděláme, no, ale v cizině to je normálně populární. Ne, ale víš co, tam hrozně záleží na tom jazyku, protože ta nadávka s tou maminkou a s její úplně nevelkou počestností v řadě jazyků, tam prostě je to první, co tě fakt jako napadne. V té češtině to není třeba úplně ten případ. Jo. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.